Policisté vyhlašují pátrání po osobním vozidle tovární značky Škoda Octavia Kombi, registrační značky 8S0 1300 roku výroby 2004 barvy šedé metalízy. Vozidlo bylo odcizeno v době od 11. hodiny 40 minuty dopolední do 2. hodiny odpolední dne 2. ledna 2011 z odstavného parkoviště u běžických lyžařských tratí u silnice mezi obcemi Chlístov a Veletín na severní hranici Jistebnicka. Markantním znakem vozu je střešní nosič značky Hacker s přepravním boxem značky Neumann. Uvnitř automobilu je nainstalovaná kovová mříž oddělující zavazadlový prostor. Včetně osobních věcí zanechaných ve vozidle tím majiteli vznikla škoda ve výši téměř 230 000 korun. Po zloději i odcizeném vozidle pátrají ve spolupráci s táborskými kriminalisty policisté obvodního oddělení Mladá Vožice. Na tyto opakující se případy důrazně upozorňují viz tiskové servisy ze dne 27. a 29. prosince loňského roku. Policisté doporučují lyžařům důsledné zabezpečení svých vozidel, včetně pečlivého výběru místa, kde svůj automobil zanechají. Jakékoliv poznatky, zejména od lyžařů, kteří měli svá vozidla v inkriminované době zaparkovaná na uvedené odstavné ploše u obce Chlístov, případně tímto místem na běžických tratích projížděli, stejně jako veškeré informace o možném pohybu či výskytu odcizených vozidel, přivítají policisté na lince 974 238 720 či na lince číslo 158.